Po páté se v listopadových dnech stala Porubská nová aula Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava dějištěm závěrečného workshopu motivujícího středoškoláky ke studiu technických oborů nazvaného Most Tech. Můžou žáci tady odprezentovat své prostě projekty, to znamená, že se jim jejich dovednosti jakoby i zvýší, to znamená, jednak musí se projevit v mluveném slově a jednak musí ten projekt představit tak, aby vlastně zaujal nejenom komisi, ale vlastně i ty ostatní, kteří tady vlastně v tom sále jsou přítomní. A taky samozřejmě v tom vidíme potenciál pro další vzdělávání, třeba pro studium na vysokých školách technického či přírodovědného zaměření. Středoškoláci soutěžili ve dvou kategoriích, a to možnosti zvyšování požární bezpečnosti obcí nebo voda a životní prostředí Moravskoslezského kraje. Jde o to, aby studenti středních škol se blíže seznámili s problematikou vodního hospodářství a to je pak motivovalo k tomu, aby dál pokračovali v vysokoškolském studiu a hlavně, aby pak dále pracovali v Moravskoslezském kraji. Manažeři podniků zastoupených v porotě pak neskrývají, že i pro ně má workshop motivující středoškoláky ke studiu technických oborů Most Tech pozitivní přínos. Přináší mi to takový přehled o tom, co ti studenti jsou schopni dokázat, jak jsou schopni se na to připravit, jak jsou schopni na sobě zapracovat, věnovat nějaký svůj volný čas a z toho důvodu si myslím, že je to dobře, že taková soutěž tady je a že si potom budeme moct vybírat nějaké vhodné zaměstnance do našeho podniku. Máme první absolventy bakalářského studia, kteří se přihlásili do prvního ročníku soutěže.